Takže zdravím, dneska se budeme mluvit o základních elektronických obvodech. Takže v první řadě, co je to teda ten elektronický nebo elektrický obvod? Vezmu štěpec a co nám definuje elektrický obvod je v první řadě nějaký zdroj, nějaký náš plus a minus. A v tom obvodu tak musí být nějaký součástky, třeba tady můžeme dát jenom odpor, a aby nám tady nevznikl zkrat. O tom se můžeme pobavit k jinému tématu, ale elektrický obvod je jenom vlastně změnit součástek, která nám může něco dělat a potřebuje mít zdroj. Tak. První podotázka v otázce je, co je to jednobran a dvojbran. Tak to je celku jednoduchý, jak to je z toho jména, je to docela jako jasný. Jednobran je, když máme součástku jako třeba tady diodu, která má jeden vstup a jeden výstup. Jednoduchý, ale takový dvojbran, tak to může být jakákoliv komplikovanější součástka, třeba taková polovodičová, tranzistor, nebo nevím, teoreticky triak, tyristor, něco takového, tak to je dvojbran, protože to má v podstatě dva vstupy a dva výstupy, kdybychom si představili, že tady je jako Zem. Tak tady máme takhle, jako můžeme mít dva vstupy, dva výstupy a je to dvojbran. Musí to být teda nějaké zapojení s takovýma součástkami. No. Další věc je charakteristika jednobranu. Takhle je vodí. Máme diodu, a řekněme teda, že ta charakteristika je v podstatě charakteristika, a znamená, že mají v sobě zahrnuje napětí, nebo a proud ampér. Teď jsem to možná tak viděl, že dioda, že to si tam prostě. No a diodu tak nám vlastně nebo diodu tak máme půl charakteristiku, že nám vlastně pomalý substráta na napětí. Většinou se říká, že dioda se začíná otevírat tak okolo 0,7–0,6 V. Samozřejmě pokud je zatím materiál je vyrobená, protože to se stačila vládě ampérová charakteristika základní diody, jak nám vlastně součástka je proudem na samozřejmě tak věci jako tranzistor. Složitější ampérový charakteristiky, ale třeba odpor, tak tam je úplně jednoduchou charakteristiku. Čím větší proud, napětí, tím větší proud a je to prostě lineární, tohle lineární takže další charakteristiky dvojbranu. No tak když bychom vzali tyto tranzistory, tak asi vezmeme na první místo úplně a charakteristiky dvojbranu. Vstupní, převodní, vstupní, výstupní a převodní. No takže tyhle charakteristiky třeba toho tranzistoru vedeme, nebo zasilovat, který máme, používají třeba, kde se pak dá měřit všechno, tak tyhle charakteristiky definují, jak se chová jeho vstup, jeho výstup, a pak jsou přechodové, samozřejmě převodní a ještě frekvenční. Takže asi začnu takový, která je to jasná, tak to je ta frekvenční. A to nám vlastně ukazuje závislost frekvence na sílu, teda naopak. No, ukazuje nám prostě zesílení při různých frekvencích. Takže zesílení má třeba AU do decibelech.
frekvence, třeba v megahertz, jedno to účel a v podstatě co teda dělá ta frekvenční charakteristika je, že nám takhle znázorňuje, jak se chová ta součást. Kde třeba řekneme, že když by tady bylo 20 MHz, tady bude takovýhle zesílení, který je třeba o 3 decibely oproti nejvyššímu zesílení a pak se to samý tady si klesá a prostě to tak ukáže ten průběh toho zesílení. No, pak teda vstup. Když tak že ten se nevíte, že už jsem jasný, takže vstupní by mohla být třeba jakoby reakce, že jo, na vstup toho odporu, teda toho obvodu, takže bych tady mohl dát třeba, já nevím, zase tentokrát by to mohl být odpor, jo, na té dolní ose a tady by mohl být třeba proud, jo. Já fakt nevím, o čem ta charakteristika je. Pak přechodový a převodní. Ty si mezi sebou pletu, ale vím, že jedna z nich je pro ten tranzistor takováhle, kde nám to vlastně ukazuje nějakou zase závislost. Teď nevím, jo, proud báze. Máme proud báze a máme napětí, kdy vlastně ten tranzistor má jenom nějakou takovouhle bezpečnou úroveň a cokoliv, co je zatím, tak ho zničí, protože se začne přehřívat, protože ten proud bude prostě moc velký. No. A to je teda, myslím si, že to je ta převodní, ale jistý si tím fakt nejsem. A pak je, ne, počkat, převodní nám podle mě vyplývá ze vstupu lomeno výstupu, takže to máme nějaký to XP lomeno YP nebo něco takového a to je ta, jo, to si zase pletu s úplně jiným předmětem, jo, to je automatizace, ale ta nám vlastně teda vzniká ze vstup lomeno výstup, nebo naopak výstup lomeno vstup a to je ta převodní a tohle je ta přechodová. Jo, no a tak tady zpátky k těm jednotlivým součástkám. To tu máme, teda jak už jsem říkal, ty odpory. Jo, možná bych ještě, než budu pokračovat, měl zmínit takový základní parametry, co se u těch součástek udávají. Takže máme odpor, což značíme R, pak máme že jo, indukčnost, takže to bude L, a pak bude kapacita, což je C. Takže k R, což je ten odpor, jako rezistance, jako rezistor, že jo. L je teda cívka, ta nám teda do sebe naindukuje, že jo, ten proud. A pak tady máme kondenzátor, který nám vlastně vytváří rozdíl napětí, má nějakou kapacitu, je to taková malá baterka. No. A pak teda ještě mimo tohle, tak tomu se trošku vymykají teda ty diody, což je polovodičová součástka takhle a ta teda má nějakou tu charakteristiku, že při určitých podmínkách propouští, nepropouští vlastně celý průběh té diody, tak když si tady takhle nakreslím tu VA charakteristiku znovu, tentokrát si ji nakreslím i se záporem, tak tady bude ve voltech a tady to bude v ampérech. No. A tak vlastně tady v tom kladném, to už jsem ukazoval, to je prostě nějaká ta exponenciální nahoru. Ale ta dioda má i zápornou část, kdy nám to vlastně dojde takhle k průrazu, že najednou při určitém napětí by nám měl ten proud jít prostě strašně vysoko. Tady jsem asi prohodil ty osy, no, ale to je život, no, takže to je takhle nám jakoby teda naroste to napětí, tím se ta dioda zničí, když je to standardní dioda, třeba jsou jiný typy diod, jako je Zenerova, ta se dělá s takovouhle nožičkou ve schématu a ta naopak využívá tyhle charakteristiky, kdy my chceme, aby nám to od nějaký chvíle začalo propouštět.
No to je jedno, tím pádem zpátky k těm jednobranům, jinak teda odpor, indukčnost a kapacita jsou jakoby jednoduchý čísla pro signál stejnosměrný, teda no jakoby pro stejnosměrný napětí, ale když máme třeba střídavý, tak proto máme jiný pojmenování, jako je třeba reaktance, rezistance, reaktance a kapacitance, teď si nejsem jistý. A to nám spočívá teda v tom, že my přidáme k těm standardním jednotkám, co tu máme, tak přidáme ještě imaginární, takže to máme třeba 2i ohmu, že jo, něco takového, prostě tam máme imaginární jednotku ještě, takže je to jakoby takhle znázorněné na dvou osách, že jo, máme tu imaginární osu a tu reálnou osu, to je klasika, to je prostě bída, jo. A teď teda ty typické dvoubrany a vícebrany, tak to tady můžeme teda, tady jsou přímo napsané jako typické takové věci, filtry, zesilovače a směšovače. Tak ten filtr je třeba takový chytrý, že když si tady uděláme takhle kapacitu a pak si tady uděláme takhle odpor, tak to bude propust v podstatě, kdy nám to jakoby podle toho, jaký asi nastavíme parametry těchto dvou součástek, tak nám to bude dělat, teď si nejsem jistý, jestli je to horní propust nebo dolní propust. Jo, vysoký frekvence nám to nepustí a nízký jo, takže to je dolní propust, která má teda takovouhle charakteristiku, že tady tohle to propustí a tady prostě někde to utne, většinou to bývá méně strmý teda a pak teda, když jenom prohodíme tyhle dvě součástky, když uděláme to samý, takhle, tady dáme ale ten odpor místo toho a ten kondenzátor dáme takhle dolů, tak uděláme jakoby opačnou propust a to je teda, že přesně to veme tu opačnou část toho signálu, že to udělá tohle a nechá nám to projít ty vysoké frekvence. Tady to jsou jednoduchý filtry, dva úplně základní, samozřejmě filtruje mnohem víc typů, můžeme je kombinovat, udělat z nich prostě nějakou pásmovou propust a takovéhle věci. Další věc, co tu je, jsou zesilovače. Tak zesilovače to je klasika, to teda používáme úplně jednoduché, když uděláme tranzistorový zesilovač, tak můžeme udělat tohle a v podstatě můžeme jenom takhle udělat, takhle. Odpory, jakoby to je můstkový zesilovač, s můstkovým zapojením, kdy my si nastavujeme pracovní bod toho zesilovače pomocí těch odporů, ty jejich kombinace. Tady máme napájení nahoře, dole máme zem, to je taky klasika, že jo? Takže tady si dáme třeba plus 5 V, jo? Jde o to, na co je stavěný, to si tam můžeme nastavit. A pak tady si dáme výstup signálu a tady si dáme vstup signálu. Tohle konkrétně teda je zapojení se společným emitorem, protože jakoby ten signál nám jde z báze na kolektor a ten emitor je takhle jakoby volný, společný v podstatě. A to je zase, je takhle, jak jsem to nakreslil, tak to není tak hezky vidět, jo, ale je to zase dvojbran, protože tady máme, že jo, vstup toho napětí, tady máme vstup toho signálu a tady máme vlastně uzemnění a tady máme výstup signálu, takže takhle 4 je to dvojbran. No a tohle to nám teda může jako nějak základně zesílit signál. Samozřejmě nám ho to zesiluje jenom s nějakým kladným potenciálem, takže nemůžeme jako být do záporu a ten tranzistor jako takový tak má nějaké charakteristiky, které mu neumožňují jít úplně do těch krajních mezí, proto tam nastavujeme ten pracovní bod, protože zase tady jsou nějaký napěťový posuny, zase kdyby to bylo jako z nějakého předpokládaného materiálu, tak by to bylo třeba těch 0,7 V na každý tady tý propojce. Nebo ne propojce, on je to polovodič, že jo, tohle je konkrétně NPN, takže tady máme negativ, pozitiv, negativ a ty mezi sebou mají takovýhle přechody. Tak, je tam ještě něco směšovače. Tak směšovače to můžeme mít teda, no to už netuším, směšovače netuším.
No nic, tak u tohohle bych to teda asi ukončil a zatím teda čus.